Jo, tam. Což je? Prostě zastavíš a usneš, jako vidíš, že spíš. A to nesmí. Tak pojďte, nemají ho mě ještě. No, to nevím teda. Prostě sedneš, vylezeš, postavíš hůbku. Rozvíjí to, postav to na to. To bude do dybky. To je zase bonus video, ne? Jaký bonus? Takže se do dybky nedostaneš. Ty už si tam de facto. Já ti se kladivo do bláta úplně krutý. Moc se mi to líbilo. Super podvozek, motor, starter úplně bez chyby, třístovka, prostě absolutní bomba. Lehonký, ovladatelný, brzdí, jede, zatáčí. Prostě kubu to je starter, musím to vůbec dodat, prostě spokojenost. Husqvarna go! Husqvarna! Česnečku a kofu. 155. 155. Já mám smažák. Tatarku, krokety.